Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video je inspirovaný Christinou Aguilarou a je to hodně výrazné líčení. Má to i výrazné oči, výrazné rty, takže je to takový. Já bych to použila spíš na nějaký večer a třeba s jemnou pusou i na den, nebo naopak s jemnými očima a tou růžovou pusou taky na takhle, ale dohromady bych to použila jenom na večer. No, tak jo, pokud chcete vidět tenhle tutoriál, tak koukejte dál. Takže já začnu tuškou, která zafixuje stíny, aby teda líp držely, jak je tam tak jako přilepí. Já prvně budu dělat jedno oko a pak se to bude vyvrhnout na to druhý. Musím trošku přiblížit. Doufám, že to bude dobře vidět. Dneska jsem zase udělala změnu. Dneska není video s mluveným komentářem, že na to vůbec nebudu mít čas. Takže to jenom se stříhem. Tak. Jako další použiju stíny. Já použiju zase moji paletku od Zoevy. A nějaký pleťový stín. Takže já použiju asi tenhle. A použiju na to obyčejný štěteček od Essence, tady tenhle, ten na ty oční stíny. A nanesu to na celý pohyblý víčko. Když bych na to teda líp viděla. Trošku. Tak, obyčejný pleťový stín. A jako další použiju nějaký fialový. Ono má takový hodně tmavý fialový, takže já použiju asi tenhle. Ten je hodně tmavý, takže se ho pokusím dobře rozetřít. A jen zaostřuji. Nevím, jestli to zaostří, asi spíš ne, no prostě takový hodně tmavý fialový. Tak. A to nanesu na do toho očního oblouku. Ježíš, to vypadá jak modřina. Proč je to modrý? To je vážně fialová. Proč je to modrý? Fuj. Tak to asi nebude skvělý líčení, protože to fakt vůbec není fialový. Ale ta barva je vážně fialová, ale na oku je modrá. Fuj, tajxl. To bude modrý, no, tak to je fuk. A dám to i na spodní víčko. No najednou je fialová. Pak ne. No, tak to bude prostě modrý, no. Nevadí. No, trošku vadí, ale... tak... jdeme improvizovat. Moment, já si ještě zajdu pro jedno štěteček. Nevím, třeba to dopadne trošku ještě líp, já nevím, ale... já nevím, proč je to modrý. Vypadá jak modřina, fuj.
Tak, no, vrhneme se na linky. Použiju tady ty gelové linky od Essence a k tomu i ten štěteček. Má tu linku takovou zvláštně dvojitou, takže se pokusím co nějak na to napodobit, protože to líčení stejně nebude vypadat ani trochu jako to její. Tak když mám tu linku, tak tady udělám ještě takovou, jako, on to bude vypadat jak jazyk hada. A trošku to protáhnu dolů. Já se ještě trošku namočím. Tak, nějak takhle. Aspoň, že ta linka se mi trochu povedla. Teďka použiju normálně černou tušku a vykreslím spodní waterline a asi tu horní. Uděláme z toho takový jakože vlastní líčení, no. To je fuk. No a já jako první použiju, poprvý použiju tuhle řasenku od Gabriely Salvete, kterou jsem vyhrála, takže já na ní rovnou udělám i teďka recenzi, ne ve videu, ale v fotodokumentaci. Takže já se to jdu napatlat a budu se snažit, takže to nebude ve videu, takže já to přeskočím. Tak jsem tady. Ta řasenka je boží. Já vám takhle ukážu ty řasy, já nevím, jestli to bude vidět, ona je hrozná tma venku. A nevím, proč to nezaostřuje. Tam trošku mázlí, jo, ale... Já vám ukážu ten kartáček, ten je úplně boží. Až to zaostří, tak bude boží. Prostě na jedné straně to má takový krátký štětinky a na druhý takový dlouhý a je... Je takovej hodně ohebný ten kartáček. Jo? A je úplně skvělý, že si prodlouží natočí. Boží, uvidíte v recenzi. Asi dřív než to video. Jak fakt dělá pěkný řasy. Na tom videu to asi vidět nebude, ale ve skutečnosti fakt takový. Super. No, dál, použiju tvářenku. Ona má takovou jenom úplně decentní, že to není skoro ani vidět, jenom takový nádech. Že já použiju tady tu. Dneska to stavkuje to zaostřování, já nevím, jestli tam bude vůbec něco vidět. Takže to dá jenom tak decentně. Tak a má hodně sítě růžové rty. Takže já použiju takovouhle rtěnku, jenom jakože podklad a ještě dám lesk. Lesko to vážně nezaostřuje, anebo blbě vidím. Tak to je jenom taková jemně růžová, ale já ještě dodám lesk, tady ten extra růžový, co jsem používala i v Barbie tutoriálu. No, mrzí mě, že teda ty oči jsou modrý místo fialový, ale tak já myslím, že se to dá přežít, to bude spíš taková jako inspirace po ní. No, já doufám, že se vám video líbilo. A těším se u dalšího.
Ahoj.